Já vás vítám při dalším večeru věnovaném Vysoké škole uměleckoprůmyslové z katedry volného umění. Dnes přijeli z ateliéru sochařství pan Dominik Láka, paní Jiřáko, pardon, práci, paní Jiřáko a pan Lank. Dobrý večer, děkuji. Takže velmi vítám a předávám. Jo, taky dobrý večer. Už se mě bojí, jako. Na mikrofon, je to lepší. Tak dobrý večer ještě jednou. Mám se všechny komplikace, dneska jsem z trojice úplně všech katastrof, teda. Doufám, že to přežijeme až do konce. My jsme chtěli představit ateliér společně, což může působit poměrně netradičně na první pohled, proč vlastně sochařský ateliér, který už sám o sobě jako názvem působí tak jako důstojně, klasicky, archaicky, proč reprezentuje člověk, autor, umělec takhle starý mé generace a proč ještě navíc s ním přijede dívka, žena, která je známá jako teoretik, jako kurátor. My jsme před dvěma lety, když byl vypsán konkurs na tento ateliér na Brunce, se tam přihlásili s projektem, který právě počítal trošičku s jiným pedagogickým přístupem, než v případě těchto klasičtějších žánrů bylo obvyklý. Přemýšleli jsme o modelu, který by nejlépe vlastně postihl situaci toho média, tak jak jsme ho společně, vlastně my dva plus ještě s naším asistentem Janem Novotem vnímali. Chtěli jsme pro studenty vytvořit co nejširší prostředí, tak aby byli schopni v tom médium vlastně poznat co nejširším souvislostech v situaci v kontextu, ve kterém se momentálně nachází a měli možnost o to svobodněji potom s tím médiem ve své praxi zacházet. Já, my si asi budu chvilinku vyměnit mikrofon a pak se naladíme na nějaký rytmus. Jestli chceš něco dodat k tomu. No, já jenom dodám, že vlastně máme pocit, že to je zatím funguje docela obstojně. Tenhle ten model, že vlastně ty studenti mají možnost se vlastně svobodně pohybovat mezi těmi workshopy a semináři, které plně připravujeme. A že vlastně to je i zároveň i taková jako manipulativní metoda, že vlastně si mohou vlastně se pohybovat v různých oblastech a v různých médiích. A, i vlastně některé ty semináře a workshopy vychází i z jejich vlastního třeba požadavku nebo i z jejich vlastní iniciativy, některé vedou i sami, takže máme pocit, že zatím teda to funguje obstojně. K tomu začátku, když vlastně, já musím teda prozradit, že mě vlastně Dominik o to trošku požádal, že to nebylo úplně z mé hlavy. A já jsem se teda v začátku opravdu trošku divila, ale vlastně to jsou vlastně modely, které jsou už zavedené na školách třeba v zahraničí a jsou docela běžné. A nemáme ještě úplně, jak já třeba osobně nemám úplně reflexi, jakým způsobem to funguje, takže nemůžu o tom úplně otevřeně mluvit nějak reflexivně, jaký ten vklad koho je vlastně přesně, ale myslím si, že vlastně ty studenti někdy konzultují třeba s námi, většinou s námi dohromady, ale potom se třeba některé ty konzultace i vlastně nějakým způsobem žádají i zvlášť, takže asi tam bude nějaký důvod, proč jim takový a onaký přístup jako vyhovuje lépe. Já jsem chtěl ještě stejnou paní podařit naše stránky. Máš něco? Vlastně, my, když trapu trošku do toho minulého roku, tak... Já jsem chtěl tady najít jako podklad takový první krátkou anotaci, kterou jsme napsali, když jsme tam nastoupili. Je to takový jako výcud z toho našeho původního projektu, který by rozsáhl, zamýšlel se jako nad různými formami, jak vlastně výuku sochařství dělat, takže jenom abyste měli trošku reálnější nebo konkrétnější jako návod k tomu, co říkáme vlastními slovy. Jak Edith přiznala, já jsem jí oslovil, protože jsem byl přesvědčený momentu, kdy jsem mě oslovil několik pedagogů, abych se přihlásil do konkurzu, který jsem vnímal jako otevřený, jako nesmírně jako zajímavý. Tak jsem vlastně necítil úplně 100% jistotu, že bych já byl ideálním
jedincem vedoucího pedagoga a právě vzpomněl jsem si na model různých příkladů jiných zahraničních škol a zkoušel jsem si jako čerstvý absolvent před 5 lety v Akademii výtvarných umění představit, jak mě vlastně podobný atelier, co by studentovi byl nejlíp šitý na míru. Tudíž ten model, vlastně, kdy dochází k nějakému interakci mezi teoretikem, kurátorem a umělcem a potom studenty, je právě z mého pohledu byl a pořád ještě je zatím jako ideální. Tak já ti vrátím slovo, já jsem jenom chtěl doplnit. Proč, prosím, to myslím. Já bych možná spíš jako, jestli už, já jsem si myslela, že budeš napředpovědět do svých věcí a potom se, nebo že bychom otevřeli taky složku toho ateliéru, že se na tom byl líp mluvit už těma konkrétními příkladami. To možná? Takže už to. No jako fotodokumentaci, kde možná bychom mohli představit některé ty studenty a nebo třeba například představit některé ty workshopy a tady pomůžu trošku mluvit. Je to tak to víš? Můžeš sám. Můžeš se učit. Ale si tady, že... Tady máme třeba po příkladu seminář, který jsme dělali úplně na začátku, kdy, protože ten, vlastně to vedení ateliéru předtím bylo jako, jako klasičtější trošku jako ten formát. Předtím vlastně ten ateliér byl Kurt Gebauer a tady ten vlastně tady ten jako laboratorní model toho střídání se těch workshopů, protože my máme vždycky, který máme seminář a ve čtvrtek máme workshop. Takže tenhle ten vlastně model, tak vlastně první, jeden z prvních seminářů jsme pozvali Karla Císaře a Pavla Sterce, protože jsme měli trošku pocit při tom nástupu do toho ateliéru, že ty studenti pořád měli obavy z toho, že ten ateliér se bude nějakým způsobem konceptualizovat na základě našich jako nějakých zkušeností, jo, nebo zkušeností z naší prací. A trochu tam docházelo takovému jako zmatení pojmu, jako co to je koncepce díla, co je vlastně konceptuální dílo. Tak jsme vlastně pozvali Karla a Pavla, aby jsme vlastně otevřeli nějakou diskuzi tady na to téma, že vlastně to, že vlastně umělecké dílo má nějakou myšlenku, tak to neznamená, že je to dílo konceptuální. A navíc jsme navázali vlastně v té době na poměrně ještě aktuální konferenci, která probíhala na vědecko-výzkumném pracovišti Akademie výtvarných umění v Praze a kterou organizoval Václav Magit a Jakub Stejskal. A vlastně se týkala, jako ta konference, nebo název té konference byla vlastně důsledky konceptualismu a tím pádem vlastně tuhletu problém taky vlastně nějakým způsobem zpracovávala a jeden právě z těch sešitů byl výstup z té konference. Tak to je jeden z těch seminářů. Tady hezky vidět, že vlastně všechny ty semináře, ty workshopy se dějí pořád na pozadí jako toho média a že ta místnost slouží zároveň k těmhle mentálním pracem, diskuzím a zároveň k té praktické činnosti. My jsme nepodědili jenom ateliér Kurta Gebauera, který pořád má nám funkci, je přítomen v roli nějakého profesora, ale podělili jsme i ateliér Paul Pritchard Pinterovi, který sídlil v Karlíně. A teď vlastně my máme takový jakoby hlavní jádro zázemí našeho ateliéru na hlavní budově na Palachově náměstí a zároveň takovou jakoby docela velkorysou příjemnou pracovní část, která se odehrává v karlínských ateliérech, kam vlastně chodíme konzultovat, tak která je opravdu víc jako založená pracovní. Můžu mít otázku? Ano, určitě. Je to fotografie ze všech ročníků? Jestli jsou tam všichni ročníky, ano, tam jsou přítomny všichni, my to děláme za ráz, vždycky je to otevřeno všem ročníkům, dokonce tento rok jsme chtěli právě do toho vtáhnout ještě i diplomanty, což je trošku neobvyklé, protože diplomanti většinou mají ten rok na diplomku a nemusí se účastnit, toho dění ateliérového. A fungovalo velice dobře, ale teďka vlastně nějak jsme vlastně došli k názoru, že budeme vlastně pracovat s tím
s tím mladším jádrem a Kebauer si vzal ty diplomaty, aby je dovedl vlastně, jako emeritní profesor, aby je dovedl vlastně do k té diplomové práci. Ale pořád nám tam vlastně diplomati ještě docházejí do ateliéru. Takže je to úplně společné a dokonce k nám chodí i z jiných ateliérů, že máme pár lidí, kteří o to mají zájem, takže jim posíláme vždycky pozvánky a účastní se z toho i jako napříč školou. Právě myslím, že během těchto přednášek si všimnete, že Hulka je rozdělená vlastně na čtyři jako katedry, spadáme pod katedru volného umění a vlastně docela jako živě a interakčně se stýkáme nejen jako v rámci na té pedagogické úrovni, ale náš ateliér jako jiné ateliéry je určený i studentům z jiných ateliérů. Takže ty semináře většina vlastně studentů ví, který seminář právě bude u nás probíhat a můžou se vlastně scházet i s našimi studenty. Jinak ten model opravdu, že všichni studenti jsou na těch zkouškách nebo seminářích přítomní bez ohledu na ročník, je vlastně stejný, jako když potom my skončíme a my tam pokračujeme a pracujeme na svých věcech, které konzultujeme. Takže je to úplně jako běžný a tady robený model, kdy jsou všechny ročníky podobné. Tady toto je seminář Věry Krejčové, vlastně, kterou jsme pozvali z Transdisplay, aby představila jedna teda galerii, ale pak jsme chtěli vlastně spolupracovat, protože Transdisplay má skvělou mediatéku a přemýšlíme o tom, že bychom nějakým způsobem spolupracovali s tou mediatékou. Zatím teda bohužel nějak z časových důvodů jsme se k tomu nedostali, ale je to v plánu, takže vlastně Věra Krejčová tady představuje jednak aktivity Transdisplay, ale také moment transformace. A vlastně teďka vlastně Transit psal nějakou školní soutěž, nějakou, takže vlastně i vlastně zapojení potom těch studentů do toho běžného provozu galerijního, tak jsme rádi, když to můžeme zprostředkovat a nějakým způsobem pozbudit. Tady jsme byli třeba na výstavě Žít Faktory, to děláme taky často, že chodíme na výstavy. A často zveme i třeba jiné ateliéry, že to spojujeme. A ta výměna teď probíhá obou straně, že třeba Jirka Černický a Marek Meduna nás pozvali, nebo celou katedru pozvali vlastně na takovou reflexi vlastně dokumenty 13, tak to zase probíhalo u ateliéru. Já musím říct, že vlastně velice oceňuji to, že ta katedra je velice prostupná navzájem. Tady je vlastně nějaká diskuse vlastně s Krištofem Kinterou, která se týkala zase jejich projektu pro Luku ve Vršovicích, a kde Krištof, musím říct, že opravdu doteď vlastně s těmi studenty spolupracuje, třeba na posledních čtyřech dnech v pohybu, tam bylo, já nevím, kolik tam bylo od nás studentů, snad 6 studentů od nás. Takže on opravdu, i když z té školy už odešel, tak pořád to sleduje a pořád vždycky jednou za čas se u nás objeví. Tohle to je prohlídka komentovaná, kterou jsem dělala na výstavě Ostrovy odporu mezi první a druhou moderností v Národní galerii, která proběhla tento rok na jaře, kam jsme zase pozvali celou katedru a myslím, že tam byly i studenti z akademie, bych řekla. No, nepovídej, já jsem chtěl říct historku, že vždycky to... Já jsem Edith pozval, aby krátce v úterý něco řekla k výstavě, kterou spolupořádala, a neřekl jste mi, že jsem právě pozval celou katedru i akademii a bylo tam asi 60 lidí. A nejen jako Edith, ale i paní Brátní a všechny kustodi byly ten nejšej výstav, že tam je momentálně taková ta návštěvnost. To bylo jako výjimečně nabitý úterý, jinak ne vždycky je nutné, aby tam bylo spousty lidí, protože se čím víc studentů, tím víc by ty diskuze nebo práce se studenty je víc koncentrovaná a víc jako se může dostat vlastně na jejich jako osobní témat. Jo, tady jsme měli výlet, který jsme spojili s návštěvou výlet do Vídně, který jsme spojili s návštěvou v Bratislavy, kde byla výstava Denisy Levocké ve Slovenské národní galerii. Ještě jsme to spojili vlastně s to zvuky workshopu Martina Mazance, který je to nahoře. Tady zase jsme využili toho, že nedaleko školy je městská knihovna, teda prostory galerie hlavně města Prahy, městské knihovně, a poprosili jsme Krištofa Kinteru o tu prohlídku. Tady je v ateliéru na návštěvě Jan Zálešák a Tereza Stejskalová. Jan Zálešák.
Já musím říct, že vlastně to téma bylo mění spolupráce. Jan Zálešák vydal, to už teda bylo minulý rok, knihu Mění spolupráce. A jedná se o projekt, kdy umělci jako záměrně vlastně participují na společných projektech, anebo pracují vyloženě úplně jako dvojice, anebo jako skupiny. A musím říct, že vlastně myslím si, že tahleta forma umění jako teď tu umělce, nebo ty naše studenty zajímá velmi a tohle to vlastně měl docela dobrý dozvuk. Tereza Stejskalová, kterou vlastně znáte z A2, se vlastně to taky hodně zajímá, a skupiny jako Claire Fontaine nebo Što dělat a podobně. Jo, je tohle jeden z příkladů takových jako spíš autorských prezentací. Anders Gröhling je to absolvent akademie a přesně než odjížděl zpátky jako do Norska, takže se svojí fotbu, která se týká takových jako emo scenografických instalací. Takže zase jsme trošku jako vytipovali několik studentů, kteří inklinují trošičku k tomuto tématu a z toho důvodu jsme pozvali autora, který vlastně čerstvě pouštěl Prahu a zároveň měl tady jako pestré zkušenosti. Tady je takový jako výsek workshopu Matěje Smetany. Ty workshopy, možná jsme to ne úplně jasně oddělili, semináře jsou skutečně jako krátké dopoledne, tematicky zaměřené spíš, že nějaký autor v daném jako, nebo odborník na nějaké jako dané téma, který se může jako vásat k soše, řekne nějakou jako jako základní anotaci k tomu tématu toho semináře a pak na závěr jsou otázky. Workshop naopak má takovou jakoby víc interaktivní polohu, kdy během dvou studenti mají možnost jako velmi důkladně se vlastně seznámit s tím lektorem toho workshopu, znovu s ním jakoby řešit téma, které ona stolí pomocí třeba nějakých úkolů nebo zadání a potom na závěr se shrnuje. Tím, že se tam objevují tyto osobnosti, takové externí lidé, tak samozřejmě využívám toho, aby studenti měli možnost s nimi konzultovat. Takže většinou vlastně se najde pár studentů, kteří využijou a konzultují s tím hostem. Tady bylo hrozně jako milý setkání s Janou Jiřím Ševčíkovi a ještě jednou. To téma jsme si vybrali ne náhodou, protože Jana Jiří Ševčíkovi dělali před 5 lety ve Futuře a potom ve Slovenské národní galerii výstavu, která se týkala velmi specificky sochy jasného, konkrétního tématu, takové jako expresivní hybridní sochy, tam se jmenovala Forma následuje risk a poměrně jako silně a přesvědčivě tady otevřela diskurs nebo ukázala typ sochy, který tady dlouho vlastně nebyl specifikovaný, který je známý zejména v Americe a v newyorské scéně, kterou právě Manžele Ševčíkovi sledují docela z našich z historiků intenzivně. Takže jsme vlastně s jejich pomocí rekapitulovali to téma, které vlastně i vlastně od doby té výstavy trošičku zaznamenalo nějaký vývoj a znovu třeba i právě přes nová témata, která studenti přinášejí, jsme připomněli vlastně tu výstavu. Jenomže vlastně také se tam střídají takové vlastně přístupy, kdy třeba tady v případě manželů Ševčíkových to bylo hodně takové ukázkové, že ty studenti viděli opravdu ten materiál, s kterým se pracovalo a přímo jako se vyjadřovali jako kurátoři k tomu, proč to použili, jak to použili, co to vlastně znamená a vlastně pro ty studenty je hrozně důležité, když se na to jako nahlíží na tu věc vlastně z různých stran, z různých možných pohledů. Některé ty přednášky nebo ty semináře jsou víc jako teoretický, ale právě i tenhle ten přístup vlastně úplně konkrétní je vlastně pro ně hrozně cenný, si myslím. Jo, tímhle tím jsme začali, já jsem byl znásilněný ze začátku toho, co jsme začali působit na škole, když byl školní výlet do Benátek. To byla doba, kdy končila výstava v Benátské bienále. Já jsem tam vlastně v rámci Českého pavilonu, kde jsem vystavoval tehdy, měl komentovanou provídku, ale to není jakoby věc, která se týká přímo ateliérové podchody. My jsme dostali složku na cestu, ale nevíme, co v ní je, možná nebo jako tápadu. Tady je tak jako výlet, u kterého jsme nebyli, byli jsme každý jakoby zvlášť na letošním jakoby výletě v Kaslu na 12-13. Dokumentě.
ale naši studenti tam byli v rámci jako školního výletu a my jsme tam byli individuálně a pak jsme to právě shrnuli na odpolední, které pořádali Jiří Černický. Takže toto jako, teď máme důkaz toho, že naši studenti viděli dokumentálně, ale my jsme tam s nima nebyli. Tak a tady to jsme začali, tak já udělím jinou složku. My jsme vás na začátku vlastně nepoprosili o to, pokud byste měli samozřejmě kdykoliv důvěr, tady pán nám pomohl jakýkoliv dotaz nebo cokoliv, co by šlo zpestřit ten náš monolog nebo komentář, tak budeme rádi za jakékoliv připomínky nebo dotazy během. To omlouváme, že nejsme tak úplně zábavní asi, ale můžeme to zlepšit třeba nějakýma dotazama. No, někam přejít ještě do těch výstav. Tak třeba toto byla vlastně výstava, kterou jsme měli v DOXu, v Centru pro současné umění, kde vlastně ta výstava už byla dopředu trochu předdomluvená Krištofem Kinterou, takže vlastně na té výstavě jsme pracovali společně s Krištofem a se studenty samozřejmě a ten výběr těch prací jsme dělali tedy my zažili s Krištofem a objevily se tam teda práce starší některé a ale i vlastně práce z, jako z posledních klauzur, tak já nevím, jestli to máme jmenovitě, tady třeba... Jo, ne, ty byš tak rychle předám, jak nám jde, tak já vlastně nechám tady. Takže to jsou mnoho rané práce, to byla jako jediná práce na té výstavě naše, protože skutečně to byla čistě studentská výstava, která byla plánovaná už dříve, a bylo se to mi říkala edit práce od roku 2009 do současnosti, takže a byl velmi zajímavý jakoby mix těch dvou bývalých ateliérů sochařství na Úpromce plus několik jako prací, které se týkaly jako našeho vlivu, což je zrovna příklad dívky, která dělala vlevo dole tu děčku, kterou asi pak přiblížíme líp. Pak ta centrální objekt tady Jana Boháče, sousoší Lalkon, kde vlastně vynechal to hlavní ty figury a vlastně obnažil jenom ty hady. A pak práce, která se týká našeho období, je ten Mistlbeck s takovou jako March Simpsonovskou účesem, kde on použil vlastně do série, která se jmenovala Školní práce, myslím, školní archiv použil vlastně sérii zábavých odlínků, které zase jsou na všech městských školách přítomny, jako to modely pro kreslení, nebo na vyrábění modelování kopií, nebo i naučení se odlívat, tak on vlastně tenhle ten archiv pánu Štukatéru použil pro to, aby vlastně posunul nějak sochařským nebo tak jako parazitickým způsobem tyhle ty jako všude přítomné historické materiály. Tady v případě autoportrétu Mistlbecka, který je na nábřeží, je takový jako ikonický klasický autoportrét, tak tam jakoby přidal takovou jakoby režnou strukturu betonu, pak v rámci té samé série různě jako prodlužoval, deformoval Boženu Němcovou, Lovkoně, Donatella a tak dále. Celá ta výstava měla pro důvod nějakého setkání, protože tam objevovaly práce z minulosti, jako je to velké sklo z autobusu, což je taková jako dosnačitelná škola Krištofa Kintera, jedné dívky, Petry Šišítkové. Zase vzadu vpravo je ten samý autor, co dělal Lovkony, s takovým pařezem, který tak jako brblal a skoro křičel. U toho pařezu to bylo tak, že vlastně má nějakého postiženého bratra a chtěl vlastně nějakým způsobem prezentovat ty zvuky vlastně hodně jako tělesně, takže si vlastně se naučil tu jeho jakoby řeč a nahráli a vlastně s nějakým vnitra vlastně toho pařezu, jako potom ty zvuky ozývaly. Když to člověk tak popisuje, tak to zní trošku moc morbidně a existenciálně, ale je to moc hezká věc. A v skutečnosti působí velice dobře. Další zvukovou věcí byl právě ten podstavec, který mi těch překvítl Dominik, ano. Tak to je práce Aničky Čumolivské. A ta už teda diplomovala a teďka je na doktorantském studiu na VŠUP. A to byla taky moc hezká práce, kdy ona vlastně dělala takový průzkum, nebo můžu se říct průzkum, vlastně s dětmi, kdy se jich dotazovala, vlastně, co to je socha a vlastně ty základní vlastně výpovědi o tom, co ta socha je, vlastně zní z toho podstavce.
tady vidíte dobře tu dečku, která vlastně je takovou jako iluzivní hrou, je to opravdu jako žitá dečka, a je tam vlastně to posunutí vlastně v tom materiálu, že vlastně dojde k té deformaci přímo v tom realistickém provedení toho vyšívání. Tohle je Matouš Lipus, který hodně pracuje právě s figurou a hodně se vztahuje i ke klasickým tématům. A je to taková jako prostě expresivní poloha, ale některé ty sochy jsou daleko klasičtější, ale toho nějakého přístupu je hodně takový modernistický, ale je to velice dobrý student. Tohle to je Stano Karoli, který vlastně tuhletu sochu řešil dosti dlouho, měla různé podoby a tady teda ještě zdůrazním, že vlastně ta výstava, celá trošku ten náš záměr vlastně byl vlastně celou tu výstavu jako postavit na ten sokl, aby to, teda vozovka na ta socha, když to zní takhle blbě. A takže tady třeba konkrétně v jeho případě by v té originální jako instalaci asi zřejmě ten sokol ani nebyl. Stejně tak potom uvidíme později práci, nebo i vlastně vzadu, když vidíme vlastně to světýlko tam bohužel není větší detail, ale pak, když se dostaneme pod folím, tak uvidíme práci Aničky Aničky Ročňovské, trošku detailu, která vlastně vyšla trošku, v tom prvním roce pracovala s takovým performativním jazykem akcí a dokumentace vlastně performance nebo to jako procesuální sochy víc a postupně se víc jako přiklání k takovým drobným vlastně objektům, věci, které vlastně obklopují, ale jsou také hodně poetické věci, ale tam třeba ten pekář s tím bědným olejem a do toho svítí ten měsíc a má to vlastně, stahuje se to zároveň i formátu vlastně fotografie, že tam to, ten pohled z té jedné pozice, tak jako se dívám na fotografii. Děkuju. Vlastně obě ty práce jako pracují taky s optickým klamem nebo s takovým jako právě tématem sochy, která je obvykle prostorová 3D a tady je ten měsíc, který byl tak po domácí vytvořený pomocí té lampičky nebo toho posvícenýho papíru, tak stejně tak tady ten zatím, která byla skutečná reálná ve vázičce, tak Anička na ní nasadila takový jako nalezený list nějakého časopisu, že to je ptáček a vlastně pomocí té iluze člověk ne úplně jako soustředěně se na to zadíval, tak vlastně viděl realistického ptáčka na větvičce, ale postupně vlastně odkrýval nějaký jakoby princip jakoby sběru nějakých každodenních materiálů, utváření tohoto objektu. Takže pro nás vlastně je hrozně cenný, že pořád je tam velký a pestrý výběr studentů, kteří si uchovávají velmi různé přístupy k sochařství, kdy pořád vlastně s naším společným tématem je objekt, cokoliv, co je jakoby prostorového, klasická socha a vlastně i přidružená média, které se toho týkají, ale v co nejširších vlastně polohách, tak aby se studenti maximálně jakoby ovlivňovali. Ještě proběhnu tuto výstavu. A mám pocit, že to je všechno. Tady ještě je jeden student, který máme dlouhodobě radost, který se spíše věnuje analyzování už hotových soch a intervenování do různých zejména pražských pomníků. Tady je jiná jeho práce, kdy se snažil maximálně vlastně utěsnit zdroj zvuku. Je to vlastně hluk, já jsem nikdy neslyšel, protože vždycky to utěsním vlastně dobře, ale je to taková velká hromada jako balena, která v sobě dřímala, bylo vidět podle kabelu, že tam je celé to. Aha. Hudbu, kterou složil, říká Edith. No. Vlastně je to práce, kterou jsme nezažili osobně, ale známe ten objekt, který jako jenom tak jako tepe, duní a vlastně to dává jako docela zvuk. Já myslím, že jsme hotoví k jiné výstavy. Přejdeme ještě na nějakou další. Máme čas ještě. Možná to bylo
tady se budou trošičku prolínat věci, které jste viděli na výstavě v DOXu, protože výstava v DOXu krátce jako navázala na tyhle klauzury. Takže tady je práce těch Valkonů. Tady je už vlastně v diplomním ročníku Štěpán Čapek, který patří takovým jako skalním figuralistům a precizním autorům. Výjimečně vlastně na městských klauzurách ukazoval figuru. To jsou většinou dívčí stylizované figury, které jsou tak jako zvláštně překroucené, zdeformované, že znovu na první pohled působí přirozeně, ale vlastně na druhý pohled člověk zjistí, nebo divák zjistí, že se jedná o nereálnou, nepřirozenou pózu. Tak tady vlastně vyňal z nich taky sábrových odlitků nebo i nějakých vlastních stylizovaných tvarů vlasů. Vyňal vždycky nějaký fragment, který multiplikoval a vytvořil z toho vlastně objekt, za sebe, které se ztratilo jako by ten původní zdroj nebo ta inspirace. Takže první byly důlky, tady je taková jakoby pleš z barokního portrétu, která je tak jako zase opakovaná z toho nějakého abstraktního objektu. Tady dívka, která udělala krajku na základě vlivu jednoho workshopu Tomáše Hlaviny, který měl téma workshopu Hlavolam, tak ona potom vlastně pod vlivem toho, že přinesla nějaké jako splněné zadání pro toho Tomáše Hlavinu, tak potom pokračovala v různých sledování objektů, které vlastně vznikají na základě nějakého obalování nebo opertovávání, takže vlastně sbírala a potom i sama vyráběla takové jakoby papír nebo struktury, reliefy, které nesly v sobě paměť vlastně těch původních tvarů. Vzadu potom je špatně vidět taková jako stuha, která znovu byla přesně zvuklaná do podoby nějak, jako do podoby, která v sobě nesla papír nějakého krásného jako zabaleného předmětu. Ono se to přijmenovalo jako ta kniha, která vlastně divákovi došlo, že ten odkaz k tomu, k té knize je. To je zase Anička, o které tam mluvili už. Tohle to je Honza Boháč, který právě dělal i toho Laokona. Tady je Lida Samo a Rudolf Samohel, který vlastně předtím tam měl to ticho, to zabalenou skulpturu. Tohle je věc, která byla jako apropriovaná nebo odcizená z ulice. Takže vlastně často se taky stává, že vlastně ty studenti, kteří se nějakým způsobem vztahují k těm vlastně hodnotám té tomu normalizace plastiky nebo obecně veřejného prostoru a třeba v případě Rudolfa jako té pomníkové plastiky, tak vlastně zároveň i třeba nějakým způsobem pracují s tím veřejným prostorem třeba i takovou více, jako řekněme, stítákovou třeba i podobu. Tady je oblíbenec Dominika. Já jsem podědil po Kurtovi takovou jako pečovatelskou vlastnost o lidi, kteří ne na ten pohled jako zazáří nějakým jako artikulační nebo jako schopností ty věci jako dobře popsat a vysvětlit. Tohle autor, který jako nerad hovoří, pořád jako nám přesvědčuje o tom, že to není potřeba okecávat, ale je poměrně jako velmi produktivní a ty věci mají v sobě takovou jako zvláštní tmavou jako mystiku, takovou jako emoatmosféru, že já sám jako vytáhnu v tom, jakým směrem vlastně, a jestli zda správným směrem jako ten student jde, ale musím uznat, že vlastně část té produkce mě jako velmi přitahuje a aniž by to tušil, vlastně velmi přesně zapadá do určitých jako současných, to řeknu ošklivě trendů, ale směrů uvažování rozlušného objektu i v zahraničí, takže nejsem si jistý, že tenhle příklad je ten ideální, ale dobře vypadá o tom, o jeho schopnosti jako ve velkém množství vlastně pracovat s tím dobře. No, já ještě k tomu namluvení o vlastně těch svých pracech, tak jsme teďka měli vlastně na návštěvě Esther Kles, která bude sochařka teda z New Yorku, která vlastně bude mít teďka výstavu ve Svitu s Evou Koťátkovou a Altem Ezlem. Právě bylo hrozně zajímavé, že ona tohle to vyznává taky, ona hodně právě dá vlastně na vztah
vztah třeba toho diváka k té soše, ale ten nevyslovený, ten opravdu fyzický vztah, že často i třeba ty sochy tak trochu obsahují třeba jako sokly, nebo jako máte pocit, že to je sokl, na který si můžete sednout a vlastně mít úplně jakoby přímo jakoby fyzický vztah s tou sochou. Jsou věci, který, o kterých se hrozně těžko mluví a těžko se nějak verbalizují a myslím si, že zrovna on stanuje ten typ právě toho člověka, který tímto způsobem uvažuje a myslím si, že to je v současné době zase taková určitá jako cesta toho odintelektualizování toho díla. Tak to už je taky vlastně teď diplomant, ono k tomu se asi moc jako ani nedá říct, on rád jako pracuje s takovou jako trochu show, ale zároveň i trochu jako do designu a jeho představení těch věcí je vždycky tak vlastně okouzlující a zábavný, že teda asi to bez něho nezvládne. No, já myslím, že to přežijeme. My vlastně jsme nepřiznali to, že vlastně dodnes, díky tomu, že se spojili dva sochařské ateliéry, tak máme téměř 30 studentů a toto ten výběr je jako pestřejší. Takže jsme rádi, když jsme jakoby schopni třeba 20 z nich koncentrovat pravidelně jako sední a pak zejména jako ten diplomní ročník je víc individualistický a třeba tohle typ autora nebo studenta, který jako chodí ne každý týden, každý tři neděle, ale zase o to obsesivně přináší různý jako sběratelský kousky a kombinuje to takových nějakých hybridních jako někdy hezčí, jako zdobnější, někdy méně jako zdobných soustav, když mu se světlem nebo pamětí, nebo ty pracuje jakoby se svým bytem a jako historií toho bytu. Nemalou součástí nebo důrazem, který klademe v rámci jako prezentace ateliéru je i na výstavu, která jako klauzurní prezentaci, která má u nás podobu výstavy, protože nejenom vlastně ta zkušenost výroby toho objektu nebo sochy je důležitá pro studenty, ale i určitá jako dovednost nebo schopnost ty věci doprovodit až do galerie, takže maximálně se snažíme jako studenty se studenty formulovat vlastně význam nebo kontext galerijního prostředí, to, jak ty věci vlastně na sebe navazují, jak asi by měly v tom prostoru být, tak aby se co nejméně jako si škodili a naopak jako se podporovali v tom prostoru. Takže každá klauzury a každá vlastně vnější prezentace je poměrně jako důkladně připravenou výstavou, včetně architektury. V tomto případě letních klauzur se dokonce ty instalace ujala jedna studentka, která vlastně si nebyla jistá spoluprací a pořád vlastně chtěla pomoct jako ateliéru, jako skupině. A pak navrhla to, že by vlastně připravila nějak jako tu základní konstrukci architekturu pro výstavu, takže znovu vlastně nějak musela v interakci vlastně se svými spolužáky postupně vlastně připravit to. Takže nejenom vlastně to, co je před tím panelem, ale ten panel samotný je tak jako práce, jedna z prací klauzurních. Jo, to je autorka té větve, Jíčka Pčnová. Toto je vlastně výstava, kterou měli společně Anička Ručňová s Honzou Boháčem v galerii Pavlon. Galerie Pavlon je velice malý prostor jako na dvorku, vlastně udělaný z bývalý kůlna nebo sklad. A je primárně určená pro studenty akademie a pro studenty vlastně vysokých škol. A takže se vlastně střídá ten program a většinou to má právě podobu takové jako situace nebo nějaké akce, nějakého, teď se já přesně nevybavím, jak oni přímo to nazývají, situace. To je zase zpátky ještě pohled teda na tu letní klauzuru, instalaci. Tam asi v rámci té architektury bylo zajímavé, že vlastně tam se objevilo spoustu dokumentací, že socha není jenom ta drobná přenositelná věc jako na ten sokl, jsou to i monumentálnější práce a zároveň jsou to práce pro veřejný prostor, což je taky velmi podstatný téma, které řešíme. Jsou to nějaké jako soutěže, zakázky, ale zároveň různé jako intervence v městském prostoru nebo i jako v rámci nezávislé krajiny,
Takže i sochaři jako často musí vystavovat mnoho fotografií, takže my jsme vlastně tu výstavu koncipovali tak s tou jednou studentkou, která se to ujala, že v prostoru byly pouze jakoby panely, ale před kterými byly věci na zemi nebo na sokle a všechno, co bylo plošné, se potom jako odehralo tam v té jedné části v rohu na stěně. Tady je líp vidět ten měsíček. Stavbu, která teď už opustila ateliér právě ve snaze vyčistit prostor pro to, aby studenti ho maximálně používali vlastně jenom pro ty své objekty, nebyly rušeni. Z těch dominantnějších věcí možná stojí za to zopakovat, znovu připomenout práce Matouše Lipuse. Jedna ta práce byla vystavená v DOXu, druhá ta v zadní části uprostřed, takový atlant nesoucí balvan. Je vlastně takový stylizovaný jako historický objev, ale ne úplně jako v typický podobě. Byla to figura, která byla víc kubistická, byla záměrně jako deformovaná, ale znovu, jak je pro Matouše typické, byla velmi jakoby zevnitř budovanou jako figurou v rámci jakoby toho klasického hledání té stavby a přesné architektury sochy, což je opravdu jako poloha, která zase pro nás je důležitá a snažíme se ji jakoby podržet a obhájit vlastně v rámci současného diskurzu. Sledujete třeba i na základě seminářů a workshopů, že by docházelo k určitým posunům třeba v práci těch jednotlivých studentů? Já si myslím, že nemůžu. Já těžko budu hodnotit jako posun, spíš se to přemýšlení jako mění, opravdu se mění. Myslím si, že vznikají daleko víc takové procesuálnější věci, že předtím tam trošku jsem měla teda, když se na to podívám teda z toho fyzického hlediska, tak jsem měla pocit, že tam bylo hrozně blízko od toho nápadu k té realizaci, že vlastně ten nápad už se stal potom jako realizací a my se právě snažíme do toho ještě vlastně vložit nějaký mezistupně, který samozřejmě v případě, kdy je to vhodné, že některé případy, máme třeba studentku, která dělá právě takové rychlé jako věci, takové rychlé nápady a působí to velice dobře, protože to má tu intervenční povahu do prostoru, do veřejného prostoru. A tam samozřejmě nemá cenu jako člověku bránit v tom přímém vstupu. Ale u mnohých lidí si myslím, že se tam vlastně vkládá další vlastně vrstva těch věcí. Máte takový pocit? Já mám teda trošku pocit, že takhle se pozná kurta Gelovera jakoby přístup, protože jeho věci jsou prostě vtipný. A měla jsem taky pocit, že ty studenti opravdu jako začali potom už nějak brát vždycky vtipný věci, a kdyby to byly jenom anekdoty. Takže mně se zdá, že tam sice tato trošku ještě třeba zůstává, podleskává, ale že se tam čítá více to sofistikovanější, jakoby komplikovanější, možná nečitelný samozřejmě na první pohled. A pak vlastně jako tuhle tu vtipnost má v sobě i ten Twitter, takže jste vlastně politiky takový jako vtipný války. A to bychom jakoby suchaři. Je to těžké jako hodnotit jako naše předchůdce, samozřejmě vidíme jako zejména hlavně jako kvality a to myslím upřímně, co by nedávno jako student sochařství, tak vždycky jsem u Prunku při nejmenším právě osobnost Kurta Gelovera vnímal hrozně pozitivně, protože tam přesně to mělo trošku jakoby živější podobu oproti jakoby těm klasickým stojícím sochám v jiných ateliérech. Takže určitě to prostředí zároveň jako doufujeme, že sami budeme příklady toho, že to prostředí se má neustále měnit, oživovat, inovovat, takže možná ta změna, i když nebyla tak razantní, protože Kurt je pořád náš emeritní profesor, je dobře, že jako nastala a po tom roce a kousíček máme jako dobrý pocit z toho, že opravdu odezvy těch studentů jsou velmi jako pozitivní a ten drill, nějaký jakoby pravidelný docházky v podobě těch seminářů toho, tak začali snášet docela dobře. Pro mě vlastně Vladimír, jak se ptal vlastně na ten vliv, tak úplně konkrétní vlivy moc nejsou. Třeba je to v případě té
Lenky Hubení a ty mašle a pro Tomáše Hlavěně a to workshopu, ale... takže to úplně formálně, to nevím. Ne, jasně, ale já jsem chtěl přeznamenat odpověď, ale my jsme s Vladimírem skoro spolužáci z jednoho ročníku z akademie, takže on si možná vzpomenal tu dobu, kdy oba jsme možná trpěli tou trošku možná izolovaností od toho vnějšího prostředí. My se snažíme vlastně pomocí těch hodnějšího prostředí od školy. My se snažíme pomocí těch workshopů a seminářů trošku osmělit studenty, aby se nebáli vlastně oslovit i jiný umělce, aby poznali, že vlastně každý umělec řeší v rámci svého tématu různý jako úspěchy a neúspěchy, taky jako váha, má určitý strategie, věci, které v galerii působí perfektně, jako promyšleně, tak taky mají nějaký jako svůj jakoby vývoj a historii. A doufáme, že na škole přenášíme to prostředí, které se děje po škole, protože škola je vlastně jakoby krátký období a relativně a hrozně rychle uteče a uteče právě v době, kdy si člověk uvědomí, že by teprve chtěl jako studovat a dozvídat se. A dokonce jednou Kateřina Šedá mi říkala, že co nestihla do čtvrtáku, pak už jako nestihla nikdy, ale o to intenzivněji vlastně ty první 4 roky jako pracovala a nastoupila určitě jakoby tempo a zodpovědnost a profesionalitu, která je podstatná a my se vlastně na základě nějakého jako pořád jakoby pomáhání si s Edit a popohánění se a i zkušenosti jako z jiných zahraničních škol se snažíme vlastně podobný tempo v těch studentech vybudit, tak aby jsme nějak jako neodradili od toho, aby vůbec chtěli, protože zase přílišní jakoby suma informací a nároků může působit jako nevhodně, ale mám pocit, že to zvládáme v míře, která je jakoby pro ně inspirativní. Studenti jako dopředu znají většinou anotace těch seminářů nebo vědí, co bude. Nebene Edit říká, že většinou i to vlastně ty semináře vznikají v interakci s nimi nebo na jejich vlastně přání. Takže by to nemělo být jenom jakoby to nutné školení a mělo být příjemný a přínosný. Zároveň ale Brunku, jako každou jinou vysokou školu vidíme na určité úrovni a chceme, aby ty studenti to neprošli vlastně za těch 6 let zadarmo a něco si odbyli, takže snad vlastně to prostředí, nějaké dynamičtější prostředí prostřednictvím těch seminářů vlastně je snad pozitivní. Mě k tomu možná jen napadlo, že vlastně takhle celá ta škola se trošku profiluje jinak, protože tam se hrozně zvýšilo podle mě počet těch lidí, kteří tam vyučují teorii. A když třeba včera vydala tu konferenci, kterou pořádali jako doktora, kolik jich tam je, tak jako ten vstup té teorie do toho vyučuje, procesu vnímám jako, že to jako vlastně je ten směr celé té školy. No, to je tady vyložený záměr vlastně školy, aby ty ateliéry nebyly tak prostupné jenom v rámci třeba architektury nebo designu, ale aby vlastně nebo katedry volného umění, ale aby se vlastně prostupovali navzájem a dokonce vlastně teoretice třeba chodí do ateliéru, my jsme v minulém semestru měli svoje teoretičky, které byly neustále přítomné na seminářích a na zkuskách, takže si myslím, že tohle to je jako výborná cesta, že vlastně se propojí, ne že by vlastně jenom ta teorie měla přinášet něco do těch ateliérů, ale vlastně ty ateliéry, ty teorie jsou zase zpětně tu prostě praktickou zkušenost, je taky strašně důležitý, že jo. A vlastně tu výstavu třeba, co jsme viděli předtím, těch klauzur, tak to jsme dělali společně s Terezou Jindrovou. Která se na tom přímo účastnila té výstavě, tak to bylo výborné, to musím takové. Já myslím, že tady jako byla docela dlouhá pauza od toho, že kluci historici vyrůstali nezávisle na umělcích a pak se potkávali jako až jako v dospělém věku a ta útrunka vlastně to překonala znovu jako odvírat absolutně přirozené prostředí, protože ty lidi už se jako potkávají jako studenti, jako mladí lidi v rámci školy a nejenže společně mají výstavy, ale i zabavné skupiny a ty studenti mají možnost nějakého s námi konzultovat s těmi doktorandy teorie, že je to příjemnější. Já chci říct, že vlastně já jsem minulý rok taky působila jako vedoucí galerie 207, což je galerie, kterou tam vlastně zakládal v rámci ateliéru intermediální konfrontace Marek Meduna. A vlastně to je galerie, která běží v neuvěřitelném pedagogickém tempu, každé pondělí vlastně nová výstava a přednáška a slouží teda nejen studentům, ale slouží i umělcům aktivním. Ne, to zpět. No a vlastně i to setkávání se v rámci třeba té galerie je hrozně důležité, že
že vlastně tam se prolnou veškeré ty ateliéry, že jsme třeba potřeba něco nafotit, tak se do toho zapojí prostě fotky studenti. A to samé vlastně funguje i třeba u těch klauzur, že vlastně si takhle navzájem pomáháme, když vlastně něco potřebujeme. Zase vidíme to Matouše Lipuse, já už to pletu. Ta je taky důležitý, že vlastně neřeší jenom tu sochu, ale řeší vlastně i ten podstavec, že vlastně ta socha je vnímána jako celek s tím podstavcem. Tady jsem právě mluvila o té slečně Martině Noskové, která má tak rychle jako k té realizaci, ale je to opravdu adekvátní, že nainstalovala vlastně zvonění, takový to z té klasické školy vlastně do toho prostředí té akademické školy, takže to bylo opravdu hodně nepříjemná zkušenost pro mě. To je druhá její práce, taková bublina na tom jednom maskaru. To jsou starší práce právě té Aničky Ročňové, kterou jsme tam viděli v případě těch objektů, takových těch poetičtějších, kdy celý rok vlastně pracovala více v tom performativním médiu a pracovala tak jako s pozoráním toho svého těla a vlastně těch procesů, které se k němu dějí a odstraněla nějakých záprav spíše jako mentálního charakteru. Tady jsou vlastně modely Rudolfa Samohejla, který, jak už jsme říkali, pracuje s tou pomníkovou architekturou a toto jsou vlastně práce, které vystavil vevnitř ateliéru a vlastně ale se týkaly i toho vnějšího prostředí před školou, před Rudolfinem, kdy třeba tady ten Mánesův pomník, tak mu vlastně přidělal tady ten stojan malířský, a chtěl vlastně tím vlastně na tu sochu upozornit, protože té sochy se tam vlastně nikdo moc jako nevšímá, on tam stojí blíž tomu nábřeží a to byl vlastně způsob, jak to jako nějakým způsobem vlastně na něj vlastně upoutat pozornost, ale zároveň tím, že vlastně tam dal takový ten screen vlastně toho plátna, tak si uvědomil, že je hrozně jako zajímavý se zamyslet nad tím, kam vlastně se ty sochy dívají. Že toho tak potom zaujalo a myslím si, že ten projekt byl potom ještě ten další krok byl vlastně ještě zajímavější, že vlastně fotil z té pozice těch soch vlastně ty jejich pohledy, kam se dívají, to, co vidí ta socha. Je to trvalý projekt? Tohle už je tam na to. Je stavovala z roku 51. Tohle stavovala věc. Věc trvalá nebo? Tohle je vlastně tak jako doplnění neoficiální toho pomníku, on nežádal. Zase my se s tím probíráme vlastně, jaký typ intervence to má být. Víme, že prostě se může oficiálně žádat a složitým procesem vlastně přes i památkovou péči a odbor dopravy a takové věci je možnost buď krátkodobě nebo i možná trvale něco osadit a vlastně v Praze vzniká spoustu pomníků, na co třeba studenti reagují. Tohle je ta jakoby druhá kategorie, kdy studenti intervenují do věcí již existujících, ale bez povolení. Jo. My asi nemáme tolik příkladů nějakých intervencí, které by byly agresivní nebo by ty věci poničily, ale tahle ten jakoby milý takový jakoby doplnění té situace, jak říká Edin, upozornění, aniž by nějak jako agresivně ten pomník jako poškodil, tak považujeme za správný krok a skoro si říkám, že v tomhle případě možná by toho Rudu odradilo vlastně, kdyby si procházelo to kolečko těch různých povolování a on byl vědom, že to tam dá, může tam zůstat hodinu a taky tam může zůstat rok. Zatím je to tam 3/4 rok a vlastně nevím, si rád, že to tam je, ale on to neodnes to žádný zběrač kovu a pořád je to tam doplněný. Chcete být slyšet? Kolegyně. Jo. Jo, když tak si řekněte, že neslyšíte. Kolegyně vaše v podstatě ukazovala fotografie od vás s okem na náměstí. Krásné. Borák bylo vidět jenom z dálky a ze zadu. To bylo tím krásnou, že jo. Z druhé strany pohled na Hradčany překrásný.
když je třeba tam průběhu dne, tak to takhle nevypadá dobře. Otázka je, jestli v rámci blízké nebo dále perspektivy to na městě nějakým způsobem se vyšlechtí. A jakým způsobem, nebo jak to vidíte? Já jsem tam citoval toho mladého člověka, jak jsem měl, který dal ty volávky. No, já jsem to taky chtěl dát jako příklad. Pavel Karous je náš diplomát doktora. Zmapoval všechno, co bylo za starých časů. A poukázal na věci dobré a méně kvalitné a na věci, které opravdu by se měly ochraňovat nebo zachovat a nezasáhnout tím problém a podobně. Čili já si myslím, to náměstí podle jako vracím se k tomu vytvořit, tady jsme si nedávno vytvořili takový hrozný artefakt a museli jsme zbohrat a ty politický stánek, která si zvolila takovou svoji volně si vyprodukovala pomník významného starosti a podobně. To bylo opravdu věcí nepovedená. Když politik se veme a ujme sám produktu, aniž by to konzultoval s profesionálama, a tady bylo koho, a ty tu školu, každé je podobně, tak je to hrozné. Takže myslím, že asi jste to slyšeli, nebo minule, no, může vás opět dělají. A právě Pavel Karous, který je náš doktorant, který přišel potom, jakoby, když zjistil, že jsme v ateliéru my, tak přišel za námi, přistoupil k nám, tak má různý semináře, tím, že je součást ateliéru a poslední seminář, který měl před třemi nedělemi, byl právě o trošku jako zvůli těch 90. let a to první dekády 21. století, kdy přesně tak pod vlivem politických a různých ekonomických zájmů vzniká spoustu nešťastných realizací a intervencí do třeba nedávných podmínky, která ještě jakoby široká veřejnost nedokáže jakoby ocenit, jako jsou různý normalizační realizace ze 70. let, ale právě už odborná veřejnost v tom vidí určitou kvalitu a ráda by to zachovala. Pavel je vyměšený příklad toho, že bojuje za to a vlastně společně s naším ateliérem teď usilujeme o to, aby zůstala zachovaná fontána, kterou dělal sochař Jaroslav, myslím, Šedivý určitě na náměstí Jiřího Spoděbra. Fontána jako spíše národu, ještě je tam takový výduch z metra, který paralelně k tomu taky dělal pan Šedivý a přesně tak radnice Prahy 3 navrhla jako zrušení těchto věcí v rámci revitalizace, v rámci rozšíření tržiště, v rámci nějakého jako nového komínu, tak jak říkal Pavel, aby tam bylo možný umístit více billboardů. Takže přesně to je téma, který nás strašně zajímá a je spoustu cest, jak jako tohle téma komentovat a bojovat za naše jakoby, okolí. I občansky, i odborně, umělecky. A zrovna tenhle ten příklad podle mě je jeden z příkladů, jakým způsobem lze upozornit na své okolí. A těch způsobů je samozřejmě víc. Je to i způsob toho Pavla, je to způsob i různých jako aktivistických demonstrací proti bourání domů a tak dále. Ale tohle z našeho pohledu je velmi přesná reakce na existující pomník, který patří do řady, dlouhé řady jako kvalitních, ale vlastně standardních pražských pomníků. A takovouhle intervencí je skutečně jako možnost, jak vlastně upozorněný na ten pomník, ale právě na to na problém třeba toho náměstí, na problém toho výduchu z toho parkoviště, na problém umístění sochy Dvořáka, vlastně historii toho znovu umístění toho Dvořáka, na problém, který teď možná jakoby vznikne, který může taky z škola i na řadu, může vstáhnout umístění pomníku Jana Balacha od toho Hejduka, který byl v Královské zahradě na Hradě. A tak dále, takže to je jakoby věc, kterou si jakoby vědomě jako kolektiv za naše tedy máme a je to určitě nejen na naší generaci a na generaci starší, ale zejména na té mladší, s kterou jako kooperujeme, aby nebylo stejný. Je hrozně příjemný, že vlastně sami studenti často chodí za námi a vlastně přináší sami vlastně ty problémy, že právě třeba plastika pro naše divadlo, teď se vlastně bude řešit v rámci nějaké demonstrace, nějaké akce, nějakého prostě upozornění na to, co se vlastně děje. Je to žádoucí, aby jsme se předváděli my, nebo nemáte ještě jakoby dotazy k... Je to vhodné, je to nutné, je to nejhorší. Proto jsme tak jako jeli pomalu, aby jsme se to... Já jsem přemýšlel, samozřejmě taky jsem to myslel připravit a tohle je zrovna věc, ve který mi náš asistent nemohl pomoci.
Pak jsem si říkal cestou, že bych mohl ukázat několik věcí, které tak jako v náznaku ukážou několik poloh, které jsem od doby raného studia udělal. Já musím ještě říct, že poslední dobu skončil počítač, takže to je taková trošku obluva. Já mám jenom tady tu kaničku, co jsem přivezl. A ještě ten počítač, který skončil úplně jiného typu než tenhle, takže jsem úplně zoufalej. Tak v rámci toho představování věc, na kterou rád vzpomínám a která souvisí s... Která souvisí s, jakoby, s nějakým definováním mého okolí a vůbec jakoby, situace, ve které jsem se nalézal, je první práce, jedna z nejstarších, kterou ukazují zpětně. Je to instalace, která na první pohled zdaleka jako nebyla vidět, byla nenápadná, když byla patrná, tak spíš byla patrná pro nějakou jako nestabilitu nebo nejasnost svého účelu. Byla to realizace 10 kopií jednotlivých schodů, které vedou k nám do školy na Akademii výtvarných umění, která myslím, jako jsme tam studovali s Vladimírem. Když jsem vyrobil přesně 10 kopií originálu po schodech, kam jsme vždycky kráčeli v době klauzur a ty kopie jsem naskládal na své originály. Ty schody fungovaly stejně, nic se tam vlastně nezměnilo, ale diváci, návštěvníci klauzurní výstavy měli možnost už takhle jakoby před budovou školy se zamyslet nad tím, jaká je jakoby úloha tady té instalace, jestli se už jedná jakoby o předsunutou jako jednu z realizací studentských. Takže nejenže na to jakoby rád vzpomínám, že na této práci jde ilustrovat můj vztah architektu, k minimalistickému umění, k site specifice, která je pro mě velmi důležitá vztahu k veřejnému prostoru, samozřejmě k kontextu. A zároveň je takový jakoby podvědomý a všude přítomný jakoby zájem o institucionální rámec, v kterém jsem se nalézal. V době studia to byla škola, později, kdy jsem čím dál víc začal fungovat jako nezávislý umělec, se těmi institucemi staly galerie a pořád mě vlastně v obou případech zajímala situace, ve které se já jako autor nalézám, jaké jsou prostorové dispozice, jaká je jakoby složení té instituce, jaký je chod, jak ta instituce funguje ve vztahu ke svým uživatelům. To znamená v případě akademie nejen to, že tady rodiče a různý jako zájemci o klauzury klopítali po těch schodech, po té soše, ale zároveň v jiné době jsem zase třeba přidělal 10 dalších takových poliček, kam profesor chodí pošta, říká, že jsou jakoby holubník jako na poštu. Tam bylo původních 15 míst na původních 15 profesorů a já jsem tam během prázdnin přidal takový nástavec, který úplně splynul s tím původním a přidal jsem tam svých 10 nebo 9 jmen, osobností, které si myslím, že v té škole tehdy chyběly, a tak jsem to jakoby vložil do té školy, nechal jsem to tam jako být. A stalo se to, že vlastně nikdo si skoro nevšiml postupně těm umělcům, co tam neučili, zašla chodit pošta nebo přibývali tam jako pozvánky na výstavy. Čas za časem mě to vrátí, jestli náhodou nevím, co to je, že furt se tam jako ochomej tam okolo toho, jestli náhodou nevybude ten mančuška. A po půl roce, když jsem chtěl vystavit na klauzurách a bral jsem do ruky ten nástavec a chtěl jsem ho přenést dolů do ateliéru, abych ho představil profesorům na klauzurách, tak na mě byl vrátný, že tam jako je kradu školní jako mobiliář, tak to je jakoby, uvádím to takhle, protože nevím, jestli to tam mám, jako příklad takových jakoby školně lehce aktivistických jako začátků, kdy podobně jako u těch veřejných prostor a podmínků mám pocit, že to naše okolí by nám nebylo by hostejný. Pro mě vždycky ty intervence měly prostorovo architektonicko-objektový charakter, takže vždycky mě nejenom jako zajímalo ten účel té věci, ale i fyzická kvalita a možnost, jak s tou věcí pracovat. To je trochu prorocké, protože myslím, že Tomáš tam byl. Já myslím, že jsem se trefil tak minimálně do půlky, že tam byl Jiří Příhoda, doufám, že tam byl Mančuška, kdyby to ještě šlo. Byla tam Jetelová, která učila potom krátce, byl tam Dobitová, která učí, Jirka Slav nebyla, Dobitová. Jirka Slav je všem mladý, teda. Učím, to je skoro 10, nebo 8 let. Tak to jsou, takhle se trošku menší, abych vybral nějaký. Poslouchám. Pokud takhle
máte tyhle ty funkční záležitosti, sledujete nějakým způsobem obsah té věci, zajímá vás to, je to nějak někde, někam to směruje, nebo to necháváte volnej? Myslíte potom jakoby ten následný průběh? No ne, tak tam se jedná na obsah, jo, jak to je. Jsme zvyklí, že německý díla mají většinou nějaký ten obsah a mě zajímá, jak to přistupuje. No já myslím, že pro mě, a to není věc, kterou jakoby vnucu studentů. Jak myslím jako škola? Jo, myslím, že škola. Tak, pro mě osobně jako autora je obsah minimálně poloviční, když bychom tak hloupě jako dát na váhy poloviční, jakoby poloviční součástí toho díla. Takže pro mě, ať jde o kteroukoliv instalaci sochu, je samozřejmě důležitý ten prožitek, kdy divák prochází kolem té věci nebo tou věcí a vlastně je schopen jakoby vnímat i tím fyzickým pobytem okolo toho nebo, vně, nebo uvnitř. Ale součást toho opravdu neoddělitelnou je přesně, o čem ta věc má být. To znamená, tam by měla být nějaká jakoby míra možnosti vlastně tu věc jako pochopit, dozvědět se o té věci. Často vlastně ta věc upozorňuje na situaci samotného diváka, na to, jakém každodenním rytmu tak trošku splatkomi na očích se nachází a vlastně ta věc mu trošku nastaví zrcadlo nebo jako jiný úhel pohledu. Takže pro mě vlastně možná jako výjimečně víc než třeba u mých prostředníků v mém ateliéru, kde jsem studoval, je právě obsah velmi důležitý. Já nevím, jestli třeba mám ještě jakoby popsat víc obsah u těch schodů. U toho Manessa jsem nejsem autorem já, ale můžu tady za našeho studenta. Určitě je to jakoby důležitý moment, jak jako poukázat na situaci veřejné plastiky obecně. To je studenti, jak jsme říkali, se nachází jako prostředí, kde buď nějak partizánsky vzniká spoustu intervencí do veřejného prostoru, je spoustu soutěží, které z pohledu odborné veřejnosti třeba nejsou úplně relevantní, je spoustu ad hoc realizací, když na Praze 5 pane Jančípe jako své myslně jako instalovaný pomník nějakého ukrajinského spisovatele. A to jsou věci, které jako nejsou jakoby nám hostejný. A přesto, kdy jakoby podobným způsobem, jako to udělal Rudolf Samohejl, upozorníte na ten pomník, upozorníte třeba na smysl toho pomníku, že jste schopni třeba si vlastně i uvědomit pozici toho pomníku prostoru, že vidíte muže s paletou, ale vlastně když mu ještě jakoby dáte takhle tu jenom siluetu plátna, tak si vlastně jste líp schopen uvědomit tu jeho pozici. Jak říkal Edith, vlastně přes tuhle ten způsob uvažování, kdo byl samozřejmě potom došel k sérii, která je jakoby velmi cenná, která se zpátky v rámci prezentace vrací do galerie, kdy fotil pohledy jednotlivých pomníků. Oni, pomníky jsou kolem nás staletí, pokud se nejíčí a my je vlastně vnímáme jenom z pohledu jakoby toho, co reprezentují, jako významnou osobnost reprezentují, ale už si neuvědomujeme vlastně třeba i vlastní bytí. A pomocí těch fotografií, kdy tak jako tupě, křivě Rudolf vyfotil pohledy takových rohů náměstí, tak jsme schopni se uvědomit, že ty pomníky nejsou jenom jako kusy bronzu, že to mohly být jako lidi, že vznikaly za určitých okolností, za určitých jako politicko-společenských okolností. Ty pomníky, že ty osobnosti jsou vlastně dočasné dobové, že Rudolf se zabírá pomníky, které většinou vlastně jsou takové jako dámlivě neškodný. Zároveň třeba tematizoval pomník Rudolfu od Karla Pokorného před hlavním nádražím, kdy je to takové jako zbratření, no to nejsou Rudolfu, to je zbratření, s těma šeříkama těch dvou ruských vojáků. A vlastně on byl schopen nějak se trošku jakoby podívat na toho z nadhledu, osvobodit se v rámci své generace vlastně od toho trošku jakoby složitého tématu. A všiml si toho, že vlastně to je pomník, kde drží jeden chlap kytku a objímá líbá toho druhýho. A říkal si, že je jako hrozně zajímavý to vlastně ten pomník posunout ne fyzicky nebo ne tvarově, ale významově někam jinam. A navrhl to, že by ten pomník mohl paralelně sloužit jako pomník gejům, homosexuálům. Ale neoficiálně, on se snažil jako tuto jakoby ideu oficializovat a znovu ten pomník vlastně odhalit s tímhle tím novým kontextem. Myslím si, že ta idea je jiná, ale performance je špatný.
s tým Jančíkem, člověk nikdy s Českem nic neměl, v Česku nebyl a tam nemá co postavat. No. Čili s Jančíkem do Hradce Králové. Jako to má když se mu to tady nepovedlo. Já mám to poštěvný, jedu celkový tavarení. Mám to rád poštěvný. Kdyby se mu dostal, myslím, že v principu jako ze všech pohledů to je vyloučeno. No naprosto. My to naprosto nezastudujeme. No. To je umělecky nevýhodné. Já jsem tady poukázal minulé z hlediska těch starých. My jsme měli tady Gottwalda a Levina a máme Švébu a máme Žižkova a máme Pospíšila, máme takových, ale nemáme nic umělického. Ale ze všech těch atrap starých, těch předlomných Amerikánů, zhodou komosti ta socha Levina obstala, bych řekl, ze všech stran a byla dobrá. Čili tu bych vzal někam za školu a poukazoval dětem, neříká, že je to slavný Levin, ale že takhle by se socha mohla dělat. Že jako určitě my nejsme generace, která by jsme měli jako likvidovat Kolumbky. To je dobrá, jenom nepatří na náměstí by nemělo nic takové minulé, že? No. Ale je to pase, a ta skulptura je jako kus. Když je to součást historie, tak to vlastně jako součást historie musí no, nějakým způsobem zůstat, nemůže být zřejmě. Někam do obydlary a poukazovat. No. No, takhle jsem to nedopověděl, Budapešti je na prvý Budapešti obrovský park, nějaký areál, kam jako svezli docela rozumně právě tyhle ty jako výrazný jako komunistický pomníky a obrovský jako realizace. A tam člověk chodí jako v takovém jako odevřeném lapidáriu, jako, který jsou mezi pomníkama, který jsou snesený z velkých jako postav, co teď mezi těma gigantickýma věcma chodí, takhle tváří v tvář. A vlastně tím, že je to daný takhle do úplně jiného kontextu, že si uvědomuje, je schopen nějak jako je předem informovaný o té době, že samozřejmě tyhle ty pomníky jako, jsou definovaný tou dobou a poprávkou té doby, tak tam myslím, že to je bezpečný prostředí pro to právě udělat kvalitu těch věcí, když tam nějaká je, ale zároveň jako by se hodně dozvěděl o té době. No ale socha je většinou dělaná pro určitý prostor, pro určitý kontext, takže jako tady ten prostor je prostě vytržená z kontextu a to je teda rozhodně. Tak ale to je kontextem, že je určená dobovost, že to je, vytrháváme vlastně pernáty. Ale hlavně prostor, ona je určená pro nějaký prostor. Tak. Ale často to tak taky nebylo, že často to prostě bylo určený prostor a třeba to bylo je fakt, že oni nebyli a dělali 100 stejných Leninů a ty se někam no, prostě rozeslali. Budapešti, tam je to fotka vypadla to tak, je obrovské jakoby volný prostranství. Takže já si chci zeptat, jestli to bylo rámované pouze tím obdobím komunismu nebo ideologií. Jako ideologie. Já si myslím, že obdobím, a nejsem si jistý, jestli byly nacistické věci, byly to určitě komunistické. Ale tam není jako ta cena. Nacisté se asi zničili, že jo, po válce. No. Odpověděl jsem vám na to, já si nejsem jistý. Časti ano. Jo, tak já jsem. Co se týká výroční části na hospodářství současný, tak je to tam často teda nalezá. Co se týká posunu nějakého reakce toho tématu, toho obsahu, tak se přiznám, že vždycky ho tam nachází. No úplně obecně samozřejmě vám rád potvrdím, že to není snadný najít to jakoby u všech věcí, které potkáváme. Já jsem v souvislosti právě s tím Mánesem, když jsem to viděl poprvé, tak já jsem tady interpretoval, jako, že to je to Duchampovo poukázání, kdy vlastně jakoby, dílo, což je jakoby produkt umělce, se stává tím, kdo určuje, jako poukazuje. A vlastně ten pohled je tím jako poukázáním a definuje vlastně jako další dílo. Myslím, že to je vlastně toto je tím obsahovým rámcem, tak jsem to vnímal já teda. Já jsem nemyslel tak, že by to mělo, jenom že si myslím, že to má v sobě určitý obsahový rámec vnesený, byť nemusí být jako explicitně definovaný textově třeba, ale vyvolal, nebo vyvolal. To já si myslím, že ty interprety jsou
nechávat vlastně otevřený, jak jsem si možný, že různý, ale já si myslím, že v případě zrovna toho Rudolfa, že on mu jde i jakousi vlastně intimizace sochy, třeba jsme tam neviděli nějaký projekt, co dělal vlastně pro, jestli mám ticho pro Jiglásky studenou, kde vlastně pro mě je důležitý, aby člověk vlastně se dostal do blízkosti té sochy a do nějaké intimity s tou sochou, takže vystavil takový patron a by obestavil ten pomník s nějakým takovým jako domečkem a můžete vstoupit vlastně do toho domečku a být tam vlastně s tím Jiráskem úplně jako z očí do očí. Takže vlastně i o tu intimitu vlastně do primárně. Zase poskočím na další svou věc a opravdu ptejte se, můžeme se i vracet. Já vám přes úplně děkuju, musím ukázat dvě, tři věci. Jak jsem mluvil o kontextu, obsahu a o tom, jak přes školní instituce mě začaly zajímat instituce galerijní, o kterých se umělci pohybují a který svým způsobem jako plní takovou už jakoby bezpečnou roli, bezpeční zóny v tom smyslu, že když tam umělec vloží dílo, tak je to považováno za umění. Divák umění tam vchází s určitým očekávání do takové jako bezpečné zóny. Takže já například jako mnoha různých intervencí a instalací zkoumám vlastně ten terén nebo nějakým způsobem na něj intervenuju, reaguju. Tohle je příklad, který byl v Malé galerii v Budapešti, která zařívala vlastně jako půl stavební, což je vidět z té fotografie nahoře, ale o to tolik nešlo. Já jsem jednoduše v galerii vystavil zarámovanou fotografii, která nesla na sobě výjev nějaké jako městské industriální krajiny a aniž by si člověk návštěvník té galerie to uvědomil, vlastně koukal na motiv, který se přesně odehrával za zdí té galerie. To znamená, bystrý divák, který nešel tolik zamýšlení do té galerie, si mohl uvědomit, že podobný typ prostředí, který vidí na té fotce, je vlastně blízko v té čtvrti. Já jsem tu fotografii udělal tak, že jsem vlastně do skutečné galerijní stěny vyvrtal díru. Tou dírou jsem pořídil malým foťáčkem fotku, tu fotku jsem vyvolal a zarámoval a zarámovanou jsem ji pověsil přes tu díru. To znamená, divák, aniž by to věděl, koukal vlastně na věc, na kterou kdyby nekoukal a nebyla tam, tak vidí díru, na které je to samý. Takže to byla určitá jakoby hra na to, že divák si mohl jakoby uvědomit význam jako galerijní stěny, vůbec to, co je jakoby rámec a vlastně nějaké jakoby svoji pozici v rámci svého okolí. To, že ta věc jako nebyla na místě nějak vysvětlená nebo ilustrovaná, jako je důležité, ta věc potom funguje jakoby naplno v té dokumentaci. Jo, tady možná ještě byl tak čitelný, že vlastně nahoře je jedna fotka, druhá dole fotka, takže jsou to dvě fotky a ta dolní fotka je vlastně to samé, ale bez toho rámu. Ještě najdu něco ze své kategorie, tady jsou z jiné kategorie. Tady je možná ještě podobný příklad něčeho úplně jiného, kdy jsem do galerijního prostoru intervenoval poměrně nenápadnou věcí, ale takovou výpravnou. Já jsem do výstavy, kterou připravil Karel Císař, která se týkala historie a paměti galerie Václav Špálek, kde ta výstava se odehrávala, instaloval takový jako umělý světlík, jako podlet, který působil jako denní osvětlení. A znovu, když divák procházel tu galerii, tak viděl estetiku, kterou zná z mnoha jiných galerií, z městské knihovny, ze zahraničních různých kunsthalen. A vlastně nepřišlo mu nic zvláštního. Neuvědomil si to, že v přízemí budovy, nad níž ještě dalších pět pater, žádné jako slunce tam svítit nemůže. A vnesl jsem tam princip nebo prvek, který je známý a vizuálně zapamatovatelný z jiných galerií. Tato výstava je příkladem toho, jak je právě důležitý obsah a kontext těch děl, protože z mého pohledu byla velmi šťastně a pečlivě kurátorsky připravená. Karel Císař spolupracoval vlastně se všemi umělci velmi důsledně nad výběrem exponátů, tak aby přesně reagovali na prostor, který je k dispozici mé generace, ale i starší generací je hrozně podstatný pro jeho historii, paměť Jindřicha Kalupeckého, co byl kurátora v 60. letech a vlastně význam a minulost této galerie vlastně jsme připomínali přes určitou estetiku modernity a různých jako jiných objektů. Pro mě bylo vlastně důležité, jak tady Vladimír zmínil Duchampa, tak vlastně krátce v té době, přesně 53. tam měl Duchamp výstavu v Kaštanově galerii.
takže kromě televize jsem tam měl ještě jakoby další věci, které asi nemusím. To byly žárovky, aby to svítil zářivky a jinak ten materiál byl co nejvíc příbuzný tomu běžnému, takže jakoby taxisklo, železný rastr a ještě ten rámeček okolo byl ze sálu. Tam vlastně často jakoby ta pracnost nebo ta výpravnost těch věcí není tak jako patrná těch věcí, ale právě tak jsem mluvil o tom prokázení a o tom jakoby vyznění od toho diváka. Pro mě je důležitá, že ta věc tam je, může jí člověk zažít. A vlastně mizí, končí s tou výstavou. Tady ještě zkusím se podívat na úplně jiný příklad. Mám ještě, jak hodně mám ještě? Standardně jako měl bych se končit v opule, tak vzhledem k tomu, že jsme začali pozdět. Tak já možná dám slovo Edy. Tak. Já už jenom jednu výstavu. A když se připravíme, my tady máme jeden dotaz na Jindřicha Kalupeckýho na jeho cenu. Jak to bude? Nemáte nic z toho? Možná bych to našel. To nemáte, já si to jenom krát, ale pro lidi. No, jako cena Jindřicha Kalupeckého, aniž bychom neseděli s jednou sportkyní, je pro mě jako velmi cená, významná, to ostatně jako souviselo i ta výstava v té Špalově galerii, že i moje generace si uvědomuje význam Jindřicha Kalupeckého a přes jako mnoho jiných cen, které tady jsou kolem nás, pro mladé, zejména mladé umělce, je stále ještě jako ta Jindřicha Kalupeckého cena nejdůležitější a významná. Jsem to říkal. Paralelně se často jakoby ozývá jako odmítání přece. No já jsem zrovna byl jeden z těch finalistů, který je loni do Brna v době, kdy na VIP večírku Teodor Pištěk měl předávat laureátovi cenu a udělali jsme to zrovna, už se píšete někam na mě. Udělali jsme to v době, co jsme absolvovali, co byli finalisti, vlastně všechny procedury ústavu jsme nainstalovali. Vystupovali jsme jako v rádích a takový jako na billboardech jsme byli, což je pro mě osobně úplně nepřekvapitelná věc, ale právě protože tu cenu, myslím, že je zásadní jako vyjádřit podporu, tak jsme všechno dělali a opravdu ty ceny si upřímně velmi vážím. Ale přesto prostě jsme umítli večírek, který byl pro uzavřený okruh lidí, který byl jenom tak jako by pro víc sponzorů než to. A udělali jsme trošku takovou jako zlou, podlou věc, která asi jako nebyla úplně košer v začátku. Udělali jsme to, že jsme udělali na předávání ceny pro umělce starší, kterou jsme kterou jsme založili společně s Michalem Tykoučkem, kterou loni získal Dalibor Chatrný. A já jsem měl na předání té ceny, kterou vyhrál ten Dalibor Chatrný. Mladá parta lidí, kteří měli slavit v Praze, najednou byli s ním v Brně. Bylo to hrozně krásné emotivní setkání, on tam jako takhle z rukou mával, a jsme s ním nějakou chvíli strávili a pro mě to byl nejkrásnější jako podlejčin, který jsem v životě udělal a který jako rád vzpomínám, že jsem z brnovské Prahy. Říkám to proto celý, protože to mělo za důsledek, že samozřejmě nás nepochválili za to jako společnost Jindřicha Kalupeckého, ale možná trošku víc začali naslouchat třeba tomu, že jsme to komentovali tak, že potřeba se zamířit zpátky jakoby, ke kořenům, k ideálu té ceny, proč byla zakládána v 90. roce, kdy Kalupecký umíral, jak má být zaměřena na mladé, že to není tolik o PR té ceny, ale že to je o těch ideálech, že možná opakovaně po třetí doxu není nutné vlastně tam vystavovat, že třeba se je dobrý zaměřit na jiné prostory. A myslím, že je velmi zdravé vlastně se nějak jako vyjádřit k věci, kterou máme rádi a který fandíme, taky třeba takhle kriticky a snad ne až tak destruktivně, jak se na první pohled zdálo. Takže ta cena když jsou nějaké kritiky, tak si myslím, že jsou velmi neobratné a jsou spíš z nějakých jako stran takových jako zrzených, ale myslím, že obecně ta cena má jako velkou úroveň a prestiž a že pak, když je nějaká výtka, tak jde jakoby z lásky té ceny. Vůči konkrétně třeba obecně vůči tomu jako předávání cen. No určitě, protože to je problematický. Jako to samotné, a ve chvíli se jako zmínil, že vlastně my jako mladá generace, tak to působilo tak jako přesvědčivě, že skrz celé spektrum generace určité vlastně jsme jednotní, v jednom názoru, což já musím říct, že jsem zaznamenal často odlišné postoje ze stejné generace. Jenom určitě, ano, že,
No tak je spoustu lidí, kteří jako v tom finále nejsou, takže je jasný, že ta cena jako nelíbí, ale a jasný, že se to líbí. Ale já si teď dělám stranu, už jsme jako po konci, že jo, tak si dělám stranu. Já si můžu, já navážu na to, dobře jste tak nešikovně zareagovali v minulé, ale tomu v podstatě v nás z policie zbudilo tu iniciativu, že když Chaloupecká cena, které celou republiková, tady je firma Praska, třikrát se kvala v Brně, když se mohl akorát v Hradci Králové, třeba i někde jinde v republice. Říkám, no, Praha, kapu, první řeči, no, s tou, počím je to celou republiková, tak ono došlo k malinko mezi paní Lejkou, Darou a Boxem, takový, no a já jsem tam mezi tím byl, tak jsme si to tady tak dohradce. Bylo to jakoby nastaveno, že jo, tak tady jsem naočkoval lidi a různě. Takže jsme to, jinak si myslím, že cena...